Zdravím vás u dalšího týdenní zamyšlení, tentokrát Tanzánie, Zanzibar a Afrika. My jsme udělali taky spontánní rozhodnutí, protože můj syn přišel s tím, že si koupili zájezd v lednu, že jedou s přítelkyní na Zanzibar. A my jsme se podělili na internet a my jsme v tomhle takový jako rychlí, takže jsme udělali rozhodnutí, vyřešili jsme to zhruba do 2-3 hodin, sehnali jsme letenky a najednou jsme tady. Jo, včera jsme přiletěli, je to tady vynikající a já musím říct, že mě to znova utvrdilo v té věci, že skutečně v tom životě záleží na tom, jakým směrem my se rozhodneme jít a jakým způsobem my ovlivňujeme tu svoji vlastní realitu a jestli se v tom necháváme ovlivňovat těma dalšíma lidma nebo nenecháme. A záleží jakýma samozřejmě. Jo. A já jsem si do letadla stáhnul pár videí s profesorem Janem Rakem, což je kvantový fyzik. Já už ho znám delší dobu, už jsem ho viděl i někde vystupovat, ale teďka mě někdo inspiroval k tomu si ty videa stáhnout a vzít si je sebou a poslechnout si je trošičku víc. A můžu říct, že mně se jeho přístup líbí a on tam mluví o tom, že samozřejmě tak, jak to vidí kvantová fyzika, takže tu realitu vždycky můžeme vytváříme tím, že je napojená přímo na to vědomí toho pozorovatele a nemohla by existovat prakticky bez toho. A my vždycky vnímáme takový ten hlavní proud, jak se ten svět odvíjí a jak svět říká, že by to mělo být a jak to je. A potom se vždycky objeví nějaký šílenci, jako třeba byl Einstein a Niels Bohr, který vytvořili třeba určitý jako jiný směry v té fyzice. A my se potom vlastně díváme na to, jak tyhle ty lidi jsou natolik šílený, že začnou tu realitu a tu fyziku a vůbec ty věci, jak fungují, dívat se na to z jiného úhlu, začnou to sledovat jiným způsobem. A tím, že jsou tak silní a tak šílený, tak vlastně zaprvé si jich z začátku nikdo nevšímá, takže oni mají dostatek prostoru udělat ty pokusy, udělat ty měření a pak už je to tak silný, že vlastně ten mainstream už to nemůže zvrátit v podstatě. Už ta verze té reality v podstatě existuje taky. Jo? A on taky říká o tom, že je velice důležitý, jaký máte lidi okolo sebe, protože když třeba dělali určitý pokusy, které fungovaly vlastně těm lidem a potom je vzali před nějakou komisi, kde byla většina lidí, kteří tomu nevěřili, tak ty pokusy dopadaly úplně jinak. A tohleto mě se osvědčilo v životě a já si dávám velice jako záležet na tom, jaký lidi mám okolo sebe, protože skutečně, když žijete realitu nebo když chcete vytvářet nějaké věci a okolo vás jsou lidi, kteří tomu nevěří a kteří si myslí, že to je naprostá šílenost a že to je hloupý a že to nemá smysl, tak potom se to samozřejmě v tom hodně promítá. A my jsme v tomhle takový jako spontánní, takže i když letos se prakticky dá cestovat hůř, jak se říká, tak já byl v lednu na Srí Lance, nebo v únoru jsme byli na Srí Lance na kurzu na 14 dní, pak jsme byli, kdo nás sleduje, tak jste viděli, jsme byli na Bali, v Indonésii 3,5 měsíce, v letě jsme byli v Chorvatsku i na jiných místech a teďka jsme tady. A je to fakt zajímavý v tom i, že my jsme se ptali lidí tady okolo a tady v Zanzibaru vůbec nikdo nic neřeší, Tanzánie nikdo nic neřeší a taky ty problémy vlastně víceméně nemají. Jo. Takže i jsem včera četl nějaký článek, když jsem odevřel na chvíli seznam, co chtěl vidět, jak dopadly americké volby, nebo jak dopadají, tak jsem viděl, že tam byl článek, že Afrika vlastně v té pandemii měla být na tom nejhůř a nic takového se v podstatě nestalo. No, a myslím si, že to je o tom přístupu a myslím, že to je o tom, kam zaměříme tu pozornost a co chceme vidět a co nechceme vidět a čím se necháváme ovlivnit. A já jsem tohleto žil vždycky a vždycky mi lidi říkali, hele, počkej, až budeš větší, počkej, až budeš starší, počkej, až budeš mít rodinu, počkej, až budeš mít tamhle 100 a mě už bude příští rok 50 a ono to pořád funguje. Takže já bych chtěl pozbudit a kdo máte tenhle ten druh myšlení, kdo vidíte věci po svým a chcete je vlastně vnímat po svým a chcete cestovat a chcete být svobodnější v tom nebo dělat věci, které vás baví a naplňují. Takže pokud jsou kolem vás lidi, kteří říkají, že to příliš říkají, že to nejde, že to je nesmysl a že to nemá smysl, tak věřte tomu, že vždycky je možný vytvořit jakoukoliv novou verzi toho světa, jak vy ho chcete vidět. A je to konec konců náš život, váš život. A obklopte se lidma, kteří vás podporují v tom, kteří sdílejí podobné ideje, podobné hodnoty a podobné věci. A dělejte ty věci, které vás naplňují, protože bez toho vlastně potom na konci budeme stát a budeme říkat, tak čí jsem žil život? Byl to život někoho jiného nebo to byl život můj? Jo? A to je přesně ono, takže proto my jsme se rozhodli, že jedeme sem. Teď jsme tady 30 stupňů, 32 venku, oceán, krásně teplej, ještě jsme tu kliku, my máme rádi jídlo. A jakoby náhodou šéf nebo majitel toho rezortu je Ital, který tady žije už 20 let. A takže tady máme skvělou italskou kuchyni, včetně vlastně toho, co nabízí oceán.
A my jsme se rozhodli, že uděláme ten kurz, protože jedny dveře se vždycky zavírají, druhý se odevírají, takže teďka na Srí Lanku nejde jet vlastně v tuhletu dobu, takže jsme se rozhodli, že kurzy, které děláme na Srí Lance v lednu nebo v únoru, tak budeme dělat příští rok tady. Takže se těším na ty další zážitky, na ty další možnosti. Kostarika jsem viděl, že se odevírá a další ostrovy a země se začínají odevírat taky těm turistům. Takže já se těším na další dobrodružství, na další věci a určitě udělám nějaký video ještě odsaď. Mějte se skvěle a těším se na další týden zamyšlení.